Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku. Děkujeme za pochopení. Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Nepodlézejte závory, k příchodu ke kolejím používejte podchod. Nelezte pod ty závory, nebo vás zabiju. Nelezte pod ty závory, nebo vás přejede vlak. Zaměstnanci Českých drah jsou povinni při styku s cestující veřejností postupovat výhradně v souladu se směrnicí KC1. Děkujeme za pochopení. Chvilka nádražní poezie. Vítězslav Hálek okusovala párek. Má duše vyběhla si v háj, jako ten kozel mladý. Rozveselil se celý kraj a píseň zněla všady. Poblíže dívka mladička, spanilý jaradárek, mlsná jako ta kozička, okusovala párek. Rozepěla si blůzičku, v srdíčku lásky klíček a z párku jemnou kůžičku házela do slziček.